Pane řediteli, jestli byste nám mohl olivovnu představit, co to je za zařízení, komu je určeno? Olivova dětská léčebna je odborný léčebný ústav. Z hlediska právního jsme obecně prospěšná společnost, zřizovaná dvěma městy, Říčanama a Prahou. A areál a budovy vlastní Praha. Máme 120 lůžek, přepočtený počet úvazků zaměstnanců je teda cirka 75. Roční obrat máme kolem 74 milionů. A lůžková kapacita je 120 lůžek. Zřizovatelem je teda Ministerstvo zdravotnictví? Ne, zřizovatelem jsou ty dvě města. A majitelem objektu i areálu je Praha. A stará se o to, musím říct hezky. Kdo jsou vašimi klienty? Klienti jsou děti od jednoho roku do 18 let, do dovršených tedy 19 let. S tím, že přijíždějí ve věku do 6 let, přijíždějí s doprovodem, s některým z rodičů nebo případně s prarodiči. A potom děti od 6 do 18 let. S jakými diagnózami? Je tady více diagnóz, jsou tady fyzioterapeutické diagnózy, jsou tady diagnózy plicní, léčíme také atopický ekzém, ale zejména, a to poslední dobou to je nejvíc, léčíme děti s nadváhou a obezitou. Ty tvoří přibližně jaké procento? Stoupalo to, nyní se to pohybuje mezi 70 a 90 procenty. Dřív to bylo méně. Takže 8 dětí z 10? Zhruba, tady, ano. Zhruba. Ano. Kolik dětí se vám tady hlásí ročně? Jaká je poptávka? Respektive, jestli, když je ta poptávka, kolik dětí jste schopni přijmout potom jako do léčení? Jsou tady turnusy, které trvají 4,5 až 5 týdnů podle jaksi rozložení svátků. A zpravidla tady míváme 100 až 105 dětí. Protože ta zbývající lůžková kapacita je pro doprovody do těch 120. Takže tady vyléčíme za rok kolem 1500 dětí. A jak to vypadá teda s tou poptávkou? Když máte přes vlastně 1000 dětí nebo 1500 dětí jako ročně, kolik se jí hlásí k tomu poměru, kolik jste schopni přijmout vlastně do léčení? Je to zajímavé, já jsem dřív pracoval v akutní péči, tam nebyl potřeba marketing, ale v následné péči, když vlastně léčíte děti, které nejsou akutně nemocné, ale jenom se doléčují třeba po opakovaných zánětech plic nebo s tou obezitou, tak tam musíte dělat marketing. My máme obchodní zástupce, kteří chodí po praktických dětských lékařích, vysvětlují jim účel naší organizace. Ze začátku to bylo slabší, teď, když je hodně obezních dětí, tak je to snazší a ten zájem je větší. Propagujeme v podstatě přes marketing, přes sympozia, konference, propagujeme naši činnost. A teď už není problém tu kapacitu naplnit. Takže je to tak, že kdo se přihlásí, ten se k vám do péče dostane? To přihlášení probíhá procedurou, že matka přijde s dítětem do ordinace a ten návrh na umístění do léčebny musí napsat praktický lékař. Ale to, co vy dostanete jako žádosti, tak ty jste schopni uspokojit, ano, přímo ty děti, ano, do toho. Tak to je skvělé, to jsem myslela, že to je dokonce jako ještě víc, jakože je větší poptávka, než jste schopni potom jako naplnit. Víte, spousta lidí nepokládá obezitu a nadváhu za problematickou, protože neznají fyziologické účinky nadváhy. Oni nevědí, že si ty buňky zvyknou na určitý režim, že to přináší pozdější problémy, třeba s cukrovkou. Děvčata mývají problémy s hormonální stabilitou a tak dále. Jo. Takže tohle to málo kdo ví a dřív nebyl problém s tou obezitou tak velký jako teď. Za mého mládí jsme přišli, vypadli jsme na ulici a byli jsme furt venku. Teď jsou kroužky, ale ta epidemie covidová způsobila, že děti se držely doma, měly mnohem méně pohybu a prudce stoupá počet obezních dětí. Pobyt je hrazen ze zdravotního pojištění a naše republika je prakticky jediná, která to takhle masově podporuje, protože když jsem se chtěl jít poučit třeba při řízení okresní nemocnice, jsem se učil v Holandsku, tam jsou velmi dobře vedené nemocnice.
A když jsem se chtěl následnou péči učit někde v zahraničí, jak jsem zjistil, že to zdaleka není tak častý, že jsou malé léčebny soukromé, a ty se s nikým nechtějí bavit, pochopitelně. Ale ty se musí samozřejmě taky jako tvrdě zaplatit. Ty se tvrdě platí, ano. Zatímco u nás je celý pobyt, včetně pobytu doprovázejících osob, hrazen ze zdravotního pojištění, což je přepich, který si Češi málo kdy uvědomují. To, že jsme v tom ojedinili, to je pro mě jako novinka. Myslela jsem si, že to je takhle i jako jiné. A to je... Trošku ve Francii. Dobrý point. Trošku ve Francii, ale ne v takovém rozsahu, jako u nás. No a teď by mě zajímalo, jestli byste mohl shrnout vlastně, co je cílem olivovny jako takové a dítěte, které sem přijde jako na léčení. Není cílem jediným, aby redukoval svoji hmotnost. To přijde přirozeně, protože děti mají tady úplně jiný pohybový i stravovací režim, který je šitý na jejich individuální potřeby. Jsou tady děti, které sotva dojdou na hřiště, a jsou tady děti, které mají pouze lehkou nadváhu. Jo. Takže podle toho se jim přizpůsobí program léčebný. Pochopitelně mají třeba ještě nějaké doprovodné diagnózy, tak to se taky do toho zahrne. A cílem je vysvětlit jim za prvé účel správné stravy a pohybu a za druhý to do nich zafixovat. Dostanou takový deníčky, kde si píšou, kde je doprovod, kde si píšou vstupní váhu, výstupní váhu. Jsou tam různý povídání o stravě, o přínosu stravy pro zdravý život. Já ty děti uvítám, vždycky řeknu jim, proč tady jsou. Celý tým lékařů a sester vítá matky a já vítám děti. Shromáždím si děti v kapli, vysvětlím jim, proč tu jsou, jak toho můžou využít. Řeknu jim, že jsou tady děti, které to pochopili a třeba redukují i doma, začali chodit do fitka, posílají nám nadšený fotky, že schodili 20 kilo a teď už se změnili život a teď už se ostatním líbějí, nejsou šikanovaný, protože obezní děti často podléhají šikaně a posměchu. Proto tu máme taky psycholožky a snažíme se do nich dostat nový režim. Cílem dlouhodobým nového projektu by měla být dlouhodobější spolupráce s rodinami, protože je jasný, že když přijedou, tak vidíte, obezní maminku, obezního tatínka vedou obezní dítě. Jo, takže je celkem jasný, že ten původ té slabé životosprávy je v rodině. Takže se snažíme to vysvětlit dětem, že je to v jejich zájmu. Protože obezita v dětském věku, obezita v dospělosti není to též. Jo. Obezita v dětském věku je rizikovější. A chceme od příštího roku nastartovat program dlouhodobější spolupráce s těmi rodinami, které projeví zájem, aby jsme se jednak častěji vídali, aby třeba přijeli na víkend, aby byli pod větším dozorem obvodních lékařů nebo terénních lékařů. A aby to dítě prostě mělo takový trvalejší dohled. A vy jste vlastně mohli více ovlivnit tu následnou péči. Přesně, co vás opustí. Mě by zajímalo na závěr, můžete mi zkusit říct nějaký vzkaz rodičům, který třeba obezitu a nadváhu svých dětí, řekněme, ignorují? Základní informace je pro rodiče, že obezita je rizikovější pro dítě, než si většina rodičů uvědomuje. Protože obezita ovlivňuje metabolismus buněk a v podstatě je trošičku návyková jako jiné drogy. To je pravda. To by vám vysvětlil obezitolog, ale přetrvává takový z minulých dob, když je někdo trošku má nadváhu, tak on dobře vypadá. Tak to už vůbec není pravda samozřejmě. Zejména v poslední době, kdy děti mají mnohem méně pohybu, než bylo dřív. Dřív byla v minulém století, nebo na začátku minulého století, byla slabá výživa a hodně pohybu. Děti třeba byly zatížené dětskou prací. Tak přetrvávalo, když trošku přibral, že vypadá dobře. Teď je to obráceně. Děti sedí doma, koukají do monitorů, nehýbou se a tloustnou. A mají přebytek tučné stravy. Kalorické stravy. Přestat přehlížet a začít něco dělat. Jo. Skvělé.